Ahoj, jsem Julča Hojdyšová a jim je 16 let. Studuji na jazykovém gymnáziu Beskydy Mountain Academy. Ve škole mám nejraději jazyky. Mluvím anglicky, rusky a učím se španělsky. Také miluji cestování a jednou bych chtěla procestovat úplně celý svět. Mým největším koníčkem je však magie. Také mám ráda módu a focení. Proto stojím ráda nejen před objektivem, ale i za ním. Ze sportů mám nejraději běhání a jízdu na longboardu. Moc ráda jím a asi úplně ze všeho nejraději spím. Thank you so much for watching this video. I hope you guys that you've enjoyed and see you later.